prednedávnom u nás v Žarnovici odkúpili časť priemyselného parku, parku Pozana volakedy, Žarnovečania to poznajú ako silo. Za akým účelom vlastne? Čo tam chcete? Zostáva tam priemyselný park? Prosím vás, ten areál byl pro nás velkou výzvou, protože se nachází fakticky ve středu vašeho krásného městečka. Nemá využití a je obklopený rodinnými a bytovými domy a z našeho pohledu je to přímo, si říká o to, udělat z něho plnohodnotnou městskou čtvrť a část, kde budou byty, kde budou obchody. To silo je samozřejmě výzvou, jestli z něho bude do budoucna bytový dům. Na střeše by mohla být restaurace a to městečko, které je sevřené vlastně dálnicí, horama, by mělo možnost se být rozšířené centrum. Mm-hmm. Dobre, toto je len nejaká prvotná vízia, teda rozprávame sa o koľkých mesiacoch alebo rokoch? V podstate momentálne je iniciovaná zmena územního plánu, aby sa z tejto průmyslové jakoby, zóny stala smíšená funkce centra. Víme z kontaktu vlastně s radnicí z vedení města, že je nedostatek bytů v Žarnovici, zejména nájemních bytů, takže předpokládáme, že když by se do roka povedlo udělat změnu územního plánu, během té doby už by se pracovalo vlastně na projektech několika bytových domů, bude se jednat se zástupci supermarketu, obchodních center, takže já si myslím, že do 3 let by tam eventuálně mohlo být nějaké obchodní centrum a stát první bytové domy. Mm-hmm. Pre koho to bude? Bude to pre širokú a nižšiu vrstvu, myslím ten bytový fond, alebo to bude práve že nejaké prominentné bývanie, tak to nazvime? Ne, základem by určite měly být byty pro normální občany, to znamená nájemní byty, možná ve spolupráci s radnicí, popřípadě na privátním principu, ale samozřejmě třeba v těch horních patrech můžou být atypicky velké byty s terasama, které samozřejmě budou mít velkou výměru, budou ve vyšší ceně, ale i taková klientela se určitě v Žarnovici ze strany manažerů a vedoucích těch firm najde. Dobre, vy ste už teda niečo spomenuli, čo všetko tam má byť. Teraz rozmeňme to na drobné, povedzme, koľko tých bytov tam v podstate plánujete a aká iná obslužná infraštruktúra a siete obchodné a tak ďalej, čo by tam mohlo prísť? Takhle ono opravdu záleží, jak nás tam ten územní plán potom pustí, ale mohlo by tam být, řekněme, když to teďka řeknu úplně pracovně, 500 bytů v několika etapách. Mohli by tam být nějaký ten shopping park, to znamená takový to přízemní centrum, kde je základem je nějaký supermarket potraviny, pak je tam textil, drogerie a to všechno ostatní. Samozřejmě bude tam nějaký sportovní koutek, bude tam nějaký dětský hřiště, bude tam parkoviště, čili tohle všechno by tam mělo dělat plnohodnotnou městskou čtvrť. Mm-hmm. A to, že to bola priemyselná časť, to vám nerobí problémy? Ja v tom vždycky vidím výhodu, pretože dneska máte v územním plánu pozemky niekde ve mieste a máte tam rozstříšené vlastníky, takže tá možnosť rozšíření toho mesta je buď veľmi dlouhodobá, anebo je veľmi, veľmi komplikovaná. Tady sa podařilo koupiť vlastne ucelený areál, ktorý dneska má jednoho vlastníka. Je tam trafostanice, je tam příjezd. Takže trafostanice by se musela budovat, příjezd by se musel budovat, využije se možná část kanalizace. Takže já v revitalizaci průmyslových areálů a máme s tím bohaté zkušenosti od nás Třebíče vidím spíš výhodu než nevýhodu. Mm-hmm. Takže pokud tam nejsou nějaké ekologické zátěže, ale tohle bylo obilné silo s pomocnými provozy a tam se skladovalo obilí, které bylo na potraviny. Takže neprepotkla. Takže tady se vůbec nepředpokládá žádná ekologická zátěž. To není bývalá chemička. Mm-hmm. Dobre, tak a teda povedali sme aj časovo, kedy to by to malo byť. Budete nejak participovať s mestom, alebo ste samostatná firma, samostatná jednotka? Naražam na to, že keď už aj v tejto chvíli tí ľudia vlastne by mali záujem, pardon, o treba predbežnú kúpu alebo zajednanie sa takého bytu, vlastne na koho sa majú obracať? Je to už isté? Je to vaše? Je to kúpené? A vy ste napevno rozhodnutí, že idete do toho? My sme rozhodnutí, jak ste říkali, bude probíhať zmena územního plánu, to je prostě rozhodující. Já si myslím, že město se chová velmi profesionálně a pragmaticky a jde nám naproti, protože má zájem na rozvoji území, na tom, aby v Žarnovici byly byty, zejména nájemní, které tam prostě chybí, protože v Žarnovici je hodně firem, které zaměstnávají široké okolí a vlastně v Žarnovici chybí byty, aby se zvětšil počet obyvatel. Mm-hmm.
Neviete mi teraz povedať asi teda, že koľko, v akých cenových reláciách sa tie byty budú pohybovať? Ja si myslím, že pokud to budou nájemní byty, tak u vás to bude přes ten fond bydlení, a i to bude ve spolupráci s městem, nebo to bude firma, tak to bude v těch nájemních relacích, které se už dneska v Žarnovici pohybují, a ty byty už tam město vlastně koupilo od firem, které v tom programu jeli a jsou, myslím si, spokojně užívány těmi nájemníky. Mm-hmm. Čiže nič premrštené, nič na zárobok, ako sa vám teda, ako sa hovorí pre vás teda zárobok, že by to malo byť vyslovene pre nejakú vyššiu vrstvu. No takhle, my sme v Žarnovici a samozrejme to mestečko má neuvěřitelný ekonomický růst v rozvoji těch firm v té bývalé vlastně továrně, která zanikla, ale samozřejmě je tam nějaká kupní síla, i co se týče bytů, i nějaká schopnost platit nájem, a na to se musí cílit, protože ti místní obyvatelé by měli být ti hlavní klienti. Mm-hmm. Tak ja síce viem odpoveď, pretože natáčame momentálne v Třebíči. Máte vy skúsenosť s takýmto niečím, myslím teda s prerábaním technického zázemia areálu na bytové? My sa nacházíme v Třebíči Borovině, vlastne za mnou vidíte pohled do areálu bývalé obuvnické továrny na výrobu obuvy a ponožek Bopo. Starší občané Slovenska jistě znají boty, ponožky Třebíč. Bopo byl to druhý největší výrobce obuví a ponožek v Československu po Zlínu, po Svitu. Zlín, tehdy tedy Gottwaldov. Tahle ta továrna šla v roce 2000 do insolvence a v podstatě šla do bankrotu. Následně šla do dražeb. My jsme tady ještě s několika kolegy zakoupili ty opuštěné objekty a postupně je revitalizujeme. Dneska jsme tak v 75% té cesty. Já jsem přišel v roce 2003 s myšlenkou z toho průmyslového areálu, který měl tu šedou barvu průmyslové zóny v plánu vlastně území města Třebíče udělat svý šedou funkci centra. Ve spolupráci s městem se to povedlo. Povedli se tady zainvestovat komunikace, vidíte, chodníky, za mnou je alternátor, ekotechnické centrum, je tady dům dětí a mládeže, nově vybudovaný, je tady už dneska nově udělaných asi 120 bytů, teď se připravuje výstava dalších 40, musíme sem dostat nějaký supermarket, takže z toho bude normálně plnotná městská čtvrť. Mm-hmm. A kolko vám to trvalo od toho len zámeru až po prvý byt, to nazvíme? Tenhle areál je specifický tím, na rozdíl od Žarnovici je výhoda, že máme jedno komplikované silo, které může být velmi zajímavé, tam by mohlo být třeba 50-60 bytů a nahoře restaurace. A zbytek jsou haly, které přijdou zdemontovat a máme v podstatě stavební plochy. Tady jsou objekty, které jsme v maximální míře využili a to využití bylo komplikované, protože ty objekty samozřejmě už stály. Mm-hmm. Takže prostě my tady na tom záměru děláme, změna územního plánu proběhla v roce 2004, máme 2018, takže 14 let. Mm-hmm. Do takéhoto, a už tu bývají teda stovky lidí a ještě další stovky. Ano, bývá tady, je tady 120 bytů krát 4 lidí, tak je tady dneska nějakých 480-500 obyvatel. Mm-hmm. A ještě chcete to... Počítáme, že tady bude dalších ještě 150 bytů, takže prostě dostaneme někam na nějakých 370 bytů. Krát 4 jsou to mladé rodiny, mají děti, takže se dostanete někam na 1500 obyvatel. Mm-hmm. Zaujímají ma radní tohoto města, teda mali jste s nimi nějaký problém, jako verili vám v podstatě, alebo prekopávali jste? Takhle, my máme gro, já bych tady chtěl poděkovat jednak všem těm starostům od toho roku 2000, když jsme to koupili, změna územního plánu, pomoc s infrastrukturou, komunikace. Bez spolupráce s městem by to nešlo. Tady nejste v Praze nebo Bratislavě, kde se prodává za horentní ceny metr čtvereční bytu a když se z toho dají zaplatit ty komunikace. Tady i my tady musíme cenově cílit na kupní možnosti místních obyvatel a na nájemní možnosti místních obyvatel. Mm-hmm. Ja viem, že teda vy ste si nechali jednu tepláreň, kotolňu, ktorá toto vykuruje. Niečo obdobné chcete urobiť aj v Žarnovici? Áno, v Žarnovici je kotelna, ktorá je v podstate umístená úplne okolo obytných domů. Teda na sídlisku. Na sídlisku přímo okolo jsou bytový domy. Takže my chceme dát do té, když může vlevo je silo a dívám se od města, z města, tak do té pravé části, kde by byla možnost, větší možnost skladování biomasy, kterou stejně dnes částečně v tom areálu už toho bývalého sila vlastně skladujeme. Mm-hmm. Čiže jak jsem tomu dobře porozuměl, vy chcete vlastně starou kotolňu na sídlisku zrušit a chcete postavit novou kotolňu, která by nielen vykurovala to nové sídlisko, ale dokonce ještě i to staré. Propojilo by se to
a byly by tam daleko větší sklady a odpadla by ta manipulace s tou biomasou, protože každé převážení se projevuje v nákladech, ve zvýšených nákladech. A stará kotolňa v podstatě by byla nefunkčná, aby se to mohlo asanovat, ano? Starou kotolnu by mohlo, samozřejmě to je majetek města, by město mohlo využít na buď tam postavit nějaký bytový dům, nebo parkoviště, nebo jakoukoliv plochu, která přispěje zase k rozvoji toho sídliště. Dobre, myslím, že diváci teda aspoň v takejto prvotnej fázi videli tu, čo ste dokázali v Trebíči, videli nejaké ilustrácie, alebo teda nejaké vizualizácie, ako by to mohlo vyzerať teda v Žarnovici. A ja myslím, že sme sa síce stretli prvýkrát, ale nie poslednýkrát. Takže pre túto chvíľu ďakujem vám za informáciu. Ja taky ďakujem a tešíme sa na spolupráci s mestom a obyvateľmi mesta Žarnovice. Ďakujem.